Čau lidi, já vás zdravím. Teď normálně musím natočit tohle video, protože teď nevím, jestli mám brečet nebo cíkrávo, já mám dost. Normálně tady teď jsem blbeček narazila na Facebooku na fotky. To snad nemůžu ani, ty ve mě úplně hoří uši. Ani jsem jako ukázat, ty vole. Nějaký dva zmrdi uřízli ty vole psovi uši a ještě se s tím vyfotí, jak je... Svině ty lidi, ty vole. Proč tohle neřeší vláda do prdele? Proč řeší nějaký hulení v hospodách? V hospodě se odjakživa hulilo. Ty kravo, abych je abych jim ty uši uřízla, ještě bych je... Já nemám slov, že jsem to vůbec viděla, proč to sem dáváte? No, ono z jedné strany je to dobře, ale... Ty kravo, to je hustý. Proč ty lidi jsou takový zmrdi zasran? Já nemám slov, já bych byla hodně sprostá. Ty vole, já to nemůžu ani rozkliknout, protože úplně mě se chce brečet normálně. Ty vole, já mám to takhle, jako jestli to uvidíte. Já to nemůžu vidět. Ty krávo smrti. Já bych to hrozně ráda sdílela, abyste je našli, ale to snad nemůžu ani k sobě na ten Facebook si sdílet. Pane bože, pane bože. Já jdu má hulit. Já jsem se tady snažila rozdělovat ty videa. Pane bože. Proč? Proč jsou ty lidi takový kurvy zasraný, ty vole? Proč těm zvířatům ubližují? Zvířata jsou lepší než lidi. Stokrát lepší než lidi. Lidi jsou svině. Je, mi si promiň. Co pak ty ve mně ta moje kočka třeba jakýkolikrát sere, nebo jsou tu chlupy všude a to, ale do prdele, já bych jí nic nikdy neudělala. Nikomu, žádnému zvířeti mě kolikrát i mouchu blbý zabít. Fuj, to mě zase rozhodilo. Micinko. Micíku. No, mohli byste... Podívej se na to. Tam jsou takový svině, ty lidi ošklivý. No, svině. Tam chudinkovi pejskovi uřízli uši. Já musím z toho si zapálit. Ty vole. Já tohle nemůžu vidět prostě. To je hrozno prostě. Když někdo ubližuje zvířatům a hlavně třeba dětem nebo starým lidem, to je prostě hrozno. Proč je ten svět tak hnusný? To je všechno tohle dobou debilní. No dneska takhle mi neznáte, co? No ale fakt jako... To mám nerva. Mám nerva. Úplně. Proč? Řekněte mi, proč. Pojďte udělat nějaký stránky nebo nějakou... Prostě... proti těmhle ten dětem... Ty vole. Proti těmhle ten zmrdům. To nemám jiný slovo. A prostě napíšeme ty vole, já nevím komu, prezidentovi, ten asi s tím chudák nic neudělá, protože nemá žádné slovo. To mi tady padá. Prostě někomu, kdo, když tohle není normální, co se děje na těch zvířatech, sakra. Jako. Ale já nemám slov, já to asi si stopnu, dám cígo, že určitě ty moje keci vás asi nezajímají, ale... Je to hrozné. Tohle to jako... Proč? Řekněte mi proč? Co z toho mají? Co z toho mají? Víte, jak to toho psa musí ukrutně bolet. Si veď umře nebo... A takovýhle pes, věřte tomu, že když ho někdo zachrání, tak on bude zase ty lidi milovat. Místo, aby je tyhle ty zmrdy, no, to musí strašně. Umí to si to představit, já nevím, když mi kámoška píchala uši, že jsem musela, jsme nosit, že jo, hodně náušnic. To bolelo jako prase. Proč? Proč? No já s tím nic neudělám dobrý, já to video ukončím, ale můžu vám říct, že jsem znechucená. A jako... Co má breče?
Masa nechce brečet. Kdyby měla prachy, tak prostě dám na tyhle zvířátka všechny, aby prostě jim pomáhali. Ty lidi jsou svině. Svině zase. Nic. Lidi, dík, že jste mě, kdo se na to kouk, tak děkuji, že jste jakoby vyslechli. Jak jsem se tady třeba malinko aspoň rozčílila, tak jako já s toho budu celý večer v prdeli teď, protože jako tohle to je, že jsem se na ten Facebook lezla. Že to tam někdo dál vůbec. Veškerý tyhle ty, jak se ty, nic. Dobrý. Pardon. Mějte se krásně, myslete na to, pomáhajte zvířátkům, ať to je hnus, tohle. Fakt. Budu celý večer na to myslet a mu prdeli. Nic. Mějte se krásně, sledujte moje videa. Na Facebooku je Evíkeke Fanklub. Uzavřená skupina, budu ráda, když se k ní budete chtít přidat. Nějakou aktivitu a vymyslím, časem vymyslím mini stránky. Lepší, dneska jsem tady měla jakýho pár učitele. Dám mi plno rád, takže se budu snažit. Já mám takovouhle hlavu z toho. Jo, ale jako budu se snažit postupně to nějak vypilovat. A snad to půjde, takže Evík. Keke Fanklub zatím na Facebooku. Jinak mi odebírejte, ještě 3 vás potřebuju. Teď mám 200 aspoň odběrat. Jsem před půl rokem nevěděla, co je YouTube a musíme to nějak vypilovat. Lidičky, mějte se krásně, ať je na světě trošku líp a buďte mi věrní. Čau. Čau. Dobrečet.